Di Qianxi, Cibane, Puna nebo Battledore and Shuttlecock. To všechno mohla být jména pro náš sport, ale nakonec hrajeme badminton a na jmenované předchůdce se už vesměs zapomnělo. Zajímalo vás někdy, proč právě badminton, kde se vzal moderní název a první pravidla? Ponořili jsme se do historie a zjistili tato fakta. Introducing Scotland's Ken Davidson in the far court and Canada's Hugh Forgy, two of the greatest international champions ever to hit a shuttlecock. Nejstarší badmintonovou asociací je ta anglická a právě ve Spojeném království vznikl nejen název, ale i současná podoba badmintonu. V 60. letech 19. století přivezli do Británie indičtí vojáci dětskou hru s opeřeným míčkem, zvanou Puna, podle indického města Puné. A také badminton je názvem místa. Badminton House v Gloucestershire a hrabství Beaufort. 8. hrabě Henry Charles Fitzroy Somerset si musel hru velmi oblíbit a prezentoval ve svém sídle tak, že se z ní oficiálně stala ta hra z badmintonu. Isaac Spratt, londýnský hračkář a sportovní nadšenec, už někdy okolo roku 1860 vydal pamflet Badminton Battledore New Game. Nejspíše právě on je autorem pojmenování, avšak žádná kopie se bohužel nedochovala. Evropa přitom už dříve znala hru s pálkou a košíčkem. Battledore and Shuttlecock se hrál kooperačně ve 2 a více hráčích a cílem bylo košíček udržet co nejdéle ve hře. V indických posádkách a posléze v Británii se však začala hrát mnohem soutěživější varianta. Slavný sportovní časopis The Field, který vychází od roku 1953, badminton zaznamenal ve vydání z 31. května 1873. V krátkých vzkazech najdeme stručný dotaz do pléna. Badminton game. Slyšeli jsme, že je teď tato hra v Indii velmi populární. Mohl by někdo z čtenářů popsat, jak se hraje, co je k ní potřeba a tak podobně? Netrvalo dlouho a redaktoři The Field dostali odpověď. Podle ní je sice badminton stěží něčím zábavnějším než klasika Battledore and Shuttlecock, nicméně hraje se až ve 4. Musíte si vyrobit ne jeden, ale jakoby 2 kurty, když natáhnete přes místnost, kde plánujete hrát provázek. Hraje se do 15 bodů a samozřejmě musí míček létat nad provázkem a nesmí spadnout na zem. Myslím, že je dobrý nápad zavěsit na provázek kousek papíru, abyste zabránili dohadům, zda byl úder nad anebo pod, a nebo byste také mohli použít síť. Zdálo se, že základ badmintonu je na světě. Halový sport, hraje se přes síť s možností singlu nebo deblu, dokonce i s návrhem na počítání bodů. Ale ne všichni měli stejně kvalitní informace, třeba jako autor druhého vysvětlujícího dopisu. Na začátku se snažte dosáhnout slušného počtu přihrávek s partnerem, třeba 100 až 150. Pak můžete začít cvičit výstřednější a náročnější údery, přihrávat si na různé vzdálenosti s překážkou a tak podobně. Co se podařilo nám? Za prvé 110 výměn se 2 míčky. Za druhé 435 výměn do trojúhelníku s dámou, která asistovala týmž 2 gentlemanům. Za třetí 370 přihrávek přes prostěradlo zavěšené ve výši 8 stop. Autorovi druhého dopisu můžeme připsat alespoň vizionářství některých moderních tréninkových metod, jako třeba nastřelování se zakrytou sítí. Brzy už se čtenáři Fieldu a sportovní veřejnost dočkali přesnějšího popisu. V srpnovém a říjnovém čísle vyšly první nákresy kurtu, nejprve 30 stop, posléze 39 stop dlouhého, to je necelých 12 metrů. Leták publikovaný v Kalkatě společností Great Eastern Hotel Company v roce 1873 je nejspíše nejstarší verzí zapsaných pravidel badmintonu. Dnešní výlet do badmintonové historie zakončíme první zmínkou o turnaji v novém sportu. 2. září 1876 The Field informuje o ženském badmintonovém turnaji v Tynemouthu. Zápasy byly velmi vyrovnané a vítězky musely tvrdě bojovat o ceny. Zúčastnilo se podle všeho 8 párů a z pavouka vítězně vyšly slečny F.A. Robinsonová a A.M. Bryanová. You want to be a badminton champion? You have to combine the dexterity of a dancer with the sleight of hand of a conjurer.